Pet Expert je pojištění psů a koček už od 8 týdnů věku. Vaše zvířátko si pojistíte i hned online za fixní měsíční poplatek. A když se něco přihodí, vysoké limity vám zajistí tu nejlepší péči. Administrativu a platbu vyřešíme s veterinářem my. Soustřeďte se jen na to, na čem skutečně záleží. Pet Expert. Pojištění na celý život od 99 korun měsíčně.